Krásný den, startuje Express Hradce Králové. Jsem ráda, že se díváte. Čtvrtý a zároveň poslední kiosek na Pražském mostě v Hradci Králové čeká rekonstrukce. Na jeho opravu, pokud to zastupitelé schválí, radnice uvolní 5,5 milionu korun. Tři kiosky už jsou opravené. Tak takovou pochoutku si brzy dopřejeme v menším kiosku na Eliščině nábřeží. Podařilo se ukončit soutěž, zúčastnilo se jí 11 zájemců. Rozhodující pro přidělení této zakázky byla cena. Bohužel první dva soutěžící nepodepsali smlouvu. Smlouva bude podepsána s tím třetím. Tři zájemci nabízeli více než 20 000 korun za metr čtvereční, což je na rok, což je velmi atraktivní cena. Samozřejmě ten kiosek je malinký, má 6,03 metru, takže celkově ta částka není úplně astronomická. Nájemce tak zaplatí zhruba 10 000 korun měsíčně. Kiosky jsou na mostě 4 a považují se za vstupní bránu do Starého města. V tomto kiosku byla dříve prodejna punčochového zboží, teď ale hledá svého nového nájemce. Podávat nabídky můžete až do 10. června. Lenka Jindráková, Televize V1. I během nouzového stavu fungovaly v Hradci Králové některé školy. Starali se totiž o děti pracovníků integrovaného záchranného systému a sociálních služeb. Za svoje nasazení teď dostanou pedagogové odměnu. Víc než 150 000 korun rozdělí radnice mezi 44 pedagogů ze základní školy Sever, Števcova, Josefa Gočára a taky mateřskou školu Veverkova. Považujeme to za velmi důležité vyjádřit jim svůj dík, protože městu obrovským způsobem pomohli, protože umožnili rodičům těch dětí vykonávat tu jejich velmi důležitou práci v období pandemie. Jsme samozřejmě rádi, že si někdo všiml toho, že ta práce, kterou jsme odváděli, tak snad s ní byla spokojenost, tak jsem rád, že i ty lidi bude moc ocenit za to jejich úsilí. Nejnáročnější podle vychovatelky Jitky bylo sladit online výuku jednotlivých žáků. Každé to dítě vlastně bylo z jiné hradecké školy, takže každý tu výuku měl jinak, takže jsme museli hlídat vlastně nástupy těch dětí na online výuku. Pokud měli pauzu, dostali úkoly, tak zase jsme s nima prezenčně dělali domácí úkoly, takže ta práce opravdu jako náročná byla. Děti to zvládaly výborně, dokonce některé, když potkávám i dneska, tak se ke mně hlásí a hlásí se k tomu, že se jim u nás moc líbilo. Online výuka je snad za námi a děti chodí do škol v plném počtu. Je to super, teďka tady zrovna malujeme a je to takový lepší než být doma. Mám tady kamarády a mám víc než 2 hodiny. Úplně mě to nechybělo, protože jsem se hodně často viděl s mým nejlepším kamarádem, takže to mě docela stačilo. Ale bylo to fakt dobrý. Zase jsem viděl některý jiný, kterýma jsem nemohl. Je to rozhodně lepší, než být doma. Naučíme se toho víc, zlepšují se nám známky. Jako je to mnohem příjemnější, než sedět doma u počítače. A no, to je asi všechno. Šatník pro samoživitele. Projekt pomáhající maminkám i tatínkům, kteří zůstali na své ratolesti sami. V Hradci Králové si teď můžou zdarma přijít pro oblečení, boty, knížky a další věci, které jim usnadní nelehkou životní situaci. Vybíráme si na sebe věci a hračky nějaký. Třeba nějaké autička, uklízecí sada. Lukášek je syn paní Renaty, která na péči o něj zůstala sama poté, co ji opustil přítel. Šatník je pro ní velkou pomocí. Pro syna jsem si tady mohla odnést vlastně věci na sebe, trička, kalhoty, kraťasy, plavky, mikiny, no spoustu věcí a hezkých věcí. Je to výborná věc a dobrý nápad, no. To je. A moc krát děkujeme a moc nám pomohl. Oproti tomu přichází dárci, kteří mají doma spoustu vlastně věcí a oblečení nebo i drogérie. Hradecký šatník je otevřený vždy v pátek od 14 do 18 hodin, a to až do 6. června. Pokud si samoživitelé chtějí vyzvednout oblečení, je potřeba se nejdříve registrovat. Přes formulář na internetu anebo na e-mail šatnikhradec@seznam.cz. A my po něm chceme nějaký doklad, že je opravdu samoživitel. Může to být například rozhodnutí soudu o svěření dítěte do péče. Šatník v restauraci u zimního stadionu můžou samoživitelé navštívit ještě po dobu 2 týdnů. Pak budou organizátorky hledat nové prostory. Lenka Jindráková, Televize V1.
A náš Express je na konci. Už za týden si nenechte ujít další premiéru. Těším se na viděnou.